Britský princ Harry se v neděli zúčastnil charitativního zápasu v Poolu. Jednalo se o poslední společenskou událost spojenou s jeho třídenní návštěvou. Hlavním cílem dobročinné akce bylo podpořit místní charitativní projekty, zaměřující se na programy pro místní děti a také na podporu brazilských dětí a sirotků z města Lesotho. Tým prince Harryho nakonec porazil své soupeře 6-3, jednou skoroval i následník trůnu. V Rio de Janeiro si pak zahrál na pláži rugby a navštívil vyklizený slam, kde zhlédl tanečnice samby. Harryho návštěva země je součástí kampaně Great, jejímž cílem je propagovat v jihoamerickém regionu Británii a pomáhat rozvoji turismu. Cílem kampaně je také příprava dlouhodobých investic v zemi v souvislosti s blížícími se olympijskými hrami, podobně jako se to nyní děje v Londýně.